Chvíle plné symbolů, kdy každý krok, každé gesto hraje nějakou zásadní roli. A jedním z nejsledovanějších momentů v celé téhle hře je to, jaké dary si páry předali. Melanie Trumpová dostala náušnice z českých granátů. Prezidentových 9 noučat zase sady pastelek se jmény na krabici. Premiér Babiš přivezl Donaldu Trumpovi pistoli z limitované série za 200 000 korun. Dar přebírá protokol. Prezidentovi tak ukázal premiér jenom fotku. A ten dar reprezentuje skvělé české ručičky. Schopnost našich lidí vlastně vytvářet skvělé věci. Melanie Trumpová dala Monice Babišové šátek. Premiér dostal dar s českým přesahem. Dres hvězdy washingtonského basketbalového týmu Tomáše Satoranského. I s podpisem. Toho premiér den předtím sledoval naživo. Na osobní setkání ale nedošlo. Tomáš Satoranský v soukromé konverzaci na sociální síti napsal, že schůzku odmítl. V oválné pracovně zaznívaly připomínky vzájemných vztahů opakovaně. Great country. It's Czech Republic doing very, very well economically and all other respects. Přijetí premiéra jiné země i s manželkou bývalo v Bílém domě spíš výjimkou. Je to ale jedna z věcí, kterou prezident Trump dělá jinak než jeho předchůdci. Navíc léta k Česku měl velmi blízko. Jeho první žena Ivana pochází ze Zlína. Děti uměly pár slov česky. Michal Kubal, Česká televize, Washington. Michal zmínil některé zajímavosti, já přidám další. Překvapivým momentem setkání obou státníků byl příchod dcery Ivanky, kterou zavolal Trump v momentě, kdy český premiér navrhnul uspořádání obchodní konference v České republice. Ivanka Trumpová, která se věnuje biznisu a pracuje pro svého otce v Bílém domě, v zápětí přišla a s premiérem a jeho ženou krátce pohovořila. Když prezidenti jednali společně s delegacemi, měli první dámy soukromý program. Melanie Trumpová ukázala Monice Babišové část Bílého domu, například červený pokoj. A taky americká první dáma sdílela fotky ze společného setkání. Naopak na Twitteru Donalda Trumpa není o návštěvě ani zmínka. Andrej Babiš měl včera po onom setkání tedy v oválné pracovně ještě další program, vzhledem k tomu, že pilíř jeho cesty tady připadl na den výročí narození prvního československého prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, který měl, jak všichni víme, velice úzký vztah na Spojené státy, tak k jeho soše tady ve Washingtonu premiér přinesl květiny. Zatím poslední český politik v oválné pracovně uctívá památku toho prvního. Tomáš Garrigue Masaryk tam domluvil rovnou vznik republiky. Ani ceremoniál v den jeho narození, ale není bez překvapení. Třeba česká hymna s dokonalou výslovností. Podání černošského zpěváka. Země česká, domov můj. It is the one anthem that doesn't talk about war. It actually talks about the country, the beauty of the land, the longing to go back to the homeland. A nebo setkání s mužem, který se občas objevuje v prezidentových projevech. Jeden ze tří emigrantů v rodině Andreje Babiše. Za bezmála půl století se viděli jen jednou, náhodou, krátce před 15 lety v Berlíně. A pak až tady. To se nestratilo. Je to rodina, je to bratranec. A vyrastali jsme jako děti spolu. Oba se potkali ještě za pár hodin na gala večeři na české ambasádě. Ta uzavřela sledovaný den. Na jeho konci spokojený pohled premiéra Babiše na premiéra Babiše. Nejlepší bude tahle. David Mířejovský a Michal Kubal, Česká televize, Washington. Davide, co další dnešní program českého premiéra? Já už jsem to částečně naznačil a předpokládám, že ta budova za tebou naznačuje ještě víc. Ano, samozřejmě, premiér Babiš je právě teď v kongresu. Dopoledne tady jednal s vůdcem republikánské menšiny ve sněmovně reprezentantů Kevinem McCarthym. Poté si budovu prohlédl a právě teď je na pracovním obědě s kongresmeny, kteří patří do klubu Přátel České republiky. Kolona, kterou se Andrej Babiš pohybuje po Washingtonu společně s delegací, už je připravena před hlavním vchodem. Budou následovat další body programu. Premiér se má například sejít se zástupci židovských organizací, českými podnikateli, kteří působí také tady ve Spojených státech, a také zavítá k památníku obětem 11. září poblíž Pentagonu. To budou už ty poslední body toho velmi nabitého třídenního programu Andreje Babiše ve Spojených státech. Následně premiér ze Spojených států odlétá. Premiér Babiš přivezl prezidentu Trumpovi dar. Je to česká pistole, jak už jsme naznačili, CZ-75, jde o známý